Vážení přátelé kvalitní komunikace, Lenka Hornová je dnes uh, vzácným hostem médiáře, respektive tvůrčího dua a jak vidíte. Aleši, já vítám i tebe. Zdravím diváky, zdravím uh, z našeho vzácného hosta, zdravím, zdravím tě Ondřej. A my se omlouváme Lenko, hlavně uh, vás jsme chtěli přivítat, no. takže ještě jednou hezký <laughs> dobrý den. Zdravím vás a zdravím i posluchače. A dvou, velmi vážíme to, že jste sem uh, při, přijela přímo z porady uh, televize Prima, ano. takže jen úplně bopnáte určitě čerstvýma <laughs> jakoby zprávama a informacemi. Který vám tady všechny samozřejmě neřeknu. Neřeknu, ale který, je že to dobrý, ale... pro nás je dobrý vidět, že vy to víte, že, že, to byl jako takhle čerstvý proces, že přímo ano. z Primy jsem do tohoto podcastu, Ondřej. Lenka Hornová, ředitelka vývoje a obsahu televize Prima, uh, ale budeme si povídat nejenom o televizi Prima. Uh, říkali jsme, že začneme tím, co se vl vlastně kruhem vrací a e, co vás potkalo tenkrát na Nově. E, my jsme si tady připravili vlastně i archivní materiál ze září roku 2005, kdy vlastně poprvé byl na českých obrazovkách e, formát Big Brother, uh -huh. reality show, přelomová, uh -huh. která se na konkurenční e, Nově vlastně dnes už směrem uh -huh. k vám konkurenční e, znova po 18 letech e, vrací. E, jak na to vzpomínáte? Lenko. Jako na... Myslíš ten konec, nebo co? <laughs> no Tenkrát vlastně na ten první, protože já jsem tady přinesl, já si můžu uh, ukázat, že uh, tenkrát jsme spolu vedli rozhovor uh, o tom, že uh, byl podceněn start, uh, tenkrát vyvolení naprosto převálcovali, dokole, dokonce jsme tady uh, dovozovali, že úspěch vyvolených dokonce může prodat primu a tak dále, mělo to další konsekvence uh, nejenom pro vás. A já jsem si tady všimnul, že dokonce tenkrát se, uh, jsem psal i noticku, o podcasting u nás nikdo moc nestojí, takže... <laughs> takže vlastně všechno se změnilo a vy jste dneska královna jako te televizní tvorby. Ty podstatě, báho, to je úplně neuvěřitelný, jako, ty jsi mm. byl úplně vizionář. Jo? no, jo? no, to je klasický milný předpovědi, že jo. To ale se je... už v roce 2005 podcasting, jako, tak ty, No, jo, ale to nikdo to o tom vlastně stál, jo. my teďka žvaníme. No, a teď jsme tady. Pardon. Tak, na to vzpomínám, samozřejmě to byla moje profesní tragédie to byl obrovský pád a, a velmi medializovaný profesní pád, řízeně medializovaný, protože když mě odvolávali pro neschopnost, tak ono se v té době vlastně, printová média se tak trochu spikly proti té nově, která byla, se jako chovala poměrně arrogantně, namistrovaně vůči té primě a vůči těm vyvoleným a Měli, ta Nova měla pocit, že má lepší formát, originální formát a že jako lídr trhu tu, tu, tu sledovanost a, a to vítězství urve, což se potom ukázalo, že to nebyla úplně dobrá úvaha. A, takže lidi a, a v tomhle případě média obecně rádi fandí slabším, to, ten boj toho Davida a, a Goliáše, takže oni vlastně začali strašně ty média podporovat ty vyvolený a primu a ignorovali tu novu a management té novy měl pocit, že když předhodí médiím nějaké hodně šťavnaté sousto, tak se v, v souvislosti s tím šťavnatým soustem bude psát i o tom Big Brotherovi, takže za mnou přišla delegace v nějakém okamžiku a řekli, Lenko, my víme, že za to úplně tak jako nemůžete, ale my teď potřebujeme, aby se o Big Brotherovi psalo, takže my vás předhodíme vlkům a necháme, jako vyhodíme vás pro neschopnost, tak to budeme i komunikovat a bude vás to hodně bolet. Byla to nějaká tichá dohoda za to za to jsem jako, měla nějaký, nějakou dohodu, aby mě to zase tak nebolelo finančně a kariérně, nicméně se to stalo a, a nastal hell úplně asi 14 denní, že jsem opravdu byla na těch titulních stránkách Čiž toho bulváru. Čiže jako, snad úplně... nebyly sociální sítěné nebo něco no, takového? Ne úplně, ale ten bulvár frčel, to jo, zase no jako to hodně brvn. frčel uh, bulvár to a brvn. bylo hodně bulvárních uh, časopisů a... Takže já jsem opanovala titulní strany jako úplně nejblbější blondýna na celém světě a neschopná blondýna, takže to bylo teda jako mimořádně nepříjemné období. Hm. A já se jenom zeptám, teda dobrý je připomenout, že tehda šéfoval televizinová Petr Dvořák, mm -hmm. současný ředitel mm -hmm. České televize. Končící. Končící. Já se zeptám a vlastně byl ten Big Brother opravdu takový propadák, ne. nebylo to spíš jakoby reputační záležitost a jako vlastně finančně to Určitě. nedopadlo Protože až tak když, špatně. Jste, když se podíváte teď na, na, na ta čísla, na ty grafy, ono to vlastně Připoval, jako z dnešního tam číslo pohledu. toho prvního Big Brother, Andreje? Uh, no maximum, já nevím, asi tady nemám ten první díl, ale maximum tady těch několika dílů, které jsme sledovali že na přelomu srpna září, milion uh, 400 tisíc wow, z dnešního týho. pohledu. Pánové, Řada Pánu, vás to vás má, jak by to říkal jeden náš jmenovaný premiér. Ne, opra opravdu šlo uh, zejména o to, že, že vyhrála ta slabší prima, což nikdo ne nepředpokládal, možná, že si o tom prima jenom tak někde snila, ale jako stalo se to a, a byl to šok pro všechny na tom televizním trhu. A, tak, no. a zase takové věci jsou dobrý pro to lídra trhu, aby třeba se dokázala zpamatovat nebo korigovat některé své procesy, jo. nebo nevím, jako může z toho plynout i nějaké poučení třeba. <laughs> pro, do, pro došla ta tam os... k něčemu takovému na nově? Já, já jsem teda u toho nebyla, protože já v tu dobu jsem si brečela doma do polštářů, takže tady, ale pro mě to p vlastně poučení a prozření uh, určitě nastalo, protože to, to je teď jako osobní věc, ale moje, moje matka, která mě pozorovala, furt tak měla ten vztyčený prsta, furt tak hrozila mi a říkala, jsi strašně nemistrovaná a, a žádný strom neroste do nebe. A, uh, a, a Maminka pak řekla, a já jsem to říkala. Ano, přesně, tak to je moje, to, to je nejoblíbenější věta mojí matky. <laughs> tak já to je jsem je asi ti víc to říkala. Matek, že to? <laughs> Ale je pravda, že mně se vlastně do té doby jako nic strašného nestalo. Mně se jsem měla takovou jako vlastně kliku, že jsem se za vždycky jako dělala, co jsem chtěla. Ta nová mi to teda, musím říct, umožňovala, že jsem si vždycky řekla, a teď bych chtěla dělat chvíli tohle a přišla jsem s nějakým nápadem nebo návrhem a ta, ta, ta televize mi to umožnila a ono se mi zadařilo. A pak mě to třeba po dvou letech přestalo bavit a říkala jsem si, hm, hm, už jsem dlouho dělala publicistiku, teď bych si zkusila zábavu třeba. A to bylo za toho železný, za toho dvořáka? Ano, ano, ano. Krásné ano. to, je krásný, a to bylo, postavení. Jo, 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 jo. <laughs> uh, občanské. i tohle bychom potřebovali. Na... <laughs> uh, občanské, no tak musíme se ještě hodně učit. Uh, občanské judo, uh, prásk, vlastně to byl uh, předtím, uh, vy jste i prosadila, teď nevím, jestli to bylo předtím nebo potom, ale Mr. GS, že jo. Taky, taky ale to, to, věci... se, to je právě to, že jsem dělala jako v té publicistice, dělala jsem teda to občanské judo a, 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 a točila jsem i nějaký reportáže do pořadu na vlastní oči. Pak mi to přestalo bavit, tak jsem říkala, teď bych si něco jako zkusila, hmm. tak jsem šla jako do zábavy a tam jsem vlastně spíš jako dramaturgovala, než hmm. abych byla vidět, viditelná. A pak, když přišel požadavek na uh, bulvární společenský magazín, tak jsem zase jako, ho vlastně vyvíjela a i jsem hledala uh, moderátory, moderátorku. Uh, možná bych si i dokonce vzpomněla, kdo byl na kamerových zkouškách a pak jsem si říkala, ale co já to tady zase všechno vymyslím, všechno to oddřu. A pak přijde nějaká Modelína a A vám to. Ne, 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 Ale přesně slízne, smetanu. v životě to není, takže Modelíny všechno kazí. Islízávájsme tam. No já tam akcentuju ten pohled, že samozřejmě máte o tom nějakou představu a nakonec se došla k tomu, že sama si to odmoderuje. A dokonce jako tak jako jasnou představu, že jsem se brutálně tenkrát pohádala se železným, který o tom měl úplně jinou představu. On to chtěl hodně a chtěl to dělat hodně konfrontačně a já jsem to chtěla dělat tak jako uh, jsme přece kámoši, ne? My, my, televize a vy celebrity a bude to takové milé pohlazení a on s tím strašně nesouhlasil, A fakt jsme se hádali, Je jako bylo to... A takhle to i dělala Halina Pavlovská, ne? Že to jako by přátelsky spíše, nebo no, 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 jako no, no, já my jsem to byli vnímal. Prga, jako prásk byl, byl. byl. Jako první hmm. Halina byla až druhá mimochodem. No, ale a, ano, ale přesně jsem si říkala o jsou... <laughs> Dávat to do kontextu a vyzdvihovat samozřejmě jo. ty zásluhy. Ale je ono podádku. to bylo přesně. jako bylo Ta, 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 ta televize, to zpravodajství bylo hodně konfrontační. bylo, Já jsem měla pocit, že na ty lidi se valí spousta nepříjemností a, hmm. a to se pořád ale a, valí, a chtěla jsem to... říkat, a kdo chce ještě prostě v půl desátý znova vidět, hmm. jak se někdo štěká, rozvádí, podvádí. Eh. Před tím byl, usnutím což to moc ten, ne, no, což to chce být požardavý. člověk spíš vy, vyklidněnej. Jaký jako večerníček, ať se jako uklidně ať jdou v klidu spát. No a chci jenom k tomu říct, že jsem si to teda vydržkovala, vyhádala nad tím Vladimírem, což jako Vladimírovi se dost neodporovalo, ale já jsem odporovala. A chci říct, že jako jsem měla potom satisfakci, protože dělal nějaký rozhovor eh, po nějaký době a já ten článek mám tak, jak vy máte tady jako schovaný, tak já ho mám taky schovaný a, a ta Máte otázka, byla, otázka byla, jestli se někdy spletl. On jako vizionář, jo, a on řekl ano, ve dvou případech. Jednou e, v případě Prásku, chtěl jsem to jinak, ale Hornovka si to vyhádala a bylo to správně, ten zase vím, že to je mnoho let zpátky, ale v půl desátý ten Prásk prostě měl dva a půl milionu sledovanost, jo. v té době jako to strašlivou. To možná se spletli po třetí, to vstup Američanů jako vůbec mm. do CTV, ne? no, nebo? Te Myslím program. A, a, <laughs> jo, ne dobře, dobře, a Nelíbilo okay. se mu teletele, jako taky jako řekl, to nebude fungovat a to prostě je to strašný a ten humor. To o, je s tím Genserem a Suchánkem, že ten pulitr... a... To je uh, česká soda televizová, že jo? Přesně tak. Uh, do dneška legendární. Ano. Uh, Pojďme ještě uzavřít toho Big Brothera. Já hmm. jsem tady ocituju, vy jste říkala tenkrát mě v roce 2005, hra ještě do lidových novin, přesně to, co vlastně říkáte i dnes. Příliš jsme se spolehli na sílu lídra trhu. Hmm. To vždycky fungovalo, proto jsme se nedomnívali, že by to tentokrát nevyšlo. Já se chci poptat, myslíte si, že, dnes, že ten Big Brother teď po 18 letech nějak jako zafunguje. Na Zarezonuje, na, já si zarezon... myslím, že jo. Že je, na, že je na, zase na, ten na, čas správný. Na, na navě, protože tenkrát jste říkala, že, že ty vyvolení byly jako objektivně zajímavější. Byli. protože byly Byť to uč... čistotu toho formátu, dejme tomu, mm -hmm. ale vlastně pro ty lidi byli jako zkousnudelnější, zajímavější. Jo, no, a, a přesně, oni prostě lohli, pojďme si to říct, tak to je šlohl se v Maďarsku formát A vlastně. S, je primu. Je prim, primu no, ne, ty vyvolený vlastně vznikly jako konkurenční projekt. Úplně stejně, stejná situace, jako nastala v Česku hmm, tehdy, hmm. tak nastala rok předtím v Maďarsku. Valovilák. Ano, Valovilák a Big Brother. A i tam vyhrál Valovilák. To je pravda. Protože ale tak jako. Nová se nepoučila. Ne, nepoučila. Hmm nepoučila a přitom jako, a bylo to, bylo to proto, protože prostě lohli ten, ten originální formát a vylepšili ho. Jako vylepšili to, co nefungovalo, odstranili a, a vylepšili to o nějaké prvky konfrontační, přesně prostě to, to vyřazování z očí do očí, to hrozně zafungovalo v, tom, v, tom, v těch vyvolených, takže a, a, rok na to se úplně stejná situace opakovala v Česku. Ale myslím si, že, že pak prima zkoušela ještě nějaký jako další řady a myslím si, že ten trh byl tím přehlcený, ale myslím si, ne, já osobně si myslím, že je teď správný čas zase, Uh, lidi si odpočinuli od toho a... a, vyrostla, a, a že vyrostla nová generace diváků. přesně nová to generace diváků. To k, znamená, od... že podle vás je vkus a nálada toho českého diváctva podobná jako před těma 20 rokama? Že se to nějakým způsobem vrátilo? To, to, to nevím. Já... To, to bych takhle jako neuměla definovat. Já se ptám, jo. Může se ptát blbě, yeah. že Spíš jen. je to zase právě po těch x letech, uh, už to bude skoro 20. Jo, že je to už dlouho, že uplynulo 18. 18, 18 let, já bych no. možná to vysvětlení, že že znova se cyklicky ty, jak, jako vždycky ve všem jo. modě, a jako, v televizi, a ten, že se znova vyzkouší něco, co už fungovalo pro ty lidi, kteří to ještě neviděli. Že a, přesně, jo? Že že to bude, a že to bude pra možná lehce jako, no. upgradovaný, že to bude Big Brother 2.0. Stejně tak jako ty produkce. Nebo ty, ty, ty televize vracejí i k vyzkoušeným uh, úspěšným uh, fiction uh, jako řadám uh, Co Já nevím, se městě teď ab, jako mm, abych. Mm. Na nic jiného teď, nic teď nekoukám. Dobrý, ale se, se teda zeptám, jako a Prima teda by mohla na rychlou nasadit další vyvolený a zopakovat Gambit jako před 18 rokama. Bude tam něco? Teď bude jsem tam to něco? chtěl něco? říct, když Lenka je z té porady. To, to jsem no počkej, nejde o to, nebo to, co se no. rozumíme teď. Když Lenko, Lenka porady, <laughs> tak ne, červen, Kde už se staví ta vila Primy a castingy teda nebyly ohlášený, ale... určitě Ale vy určitě ty ví, jak na to. A tím si vlastně vy to jako spraví ten pocit těch 18 let, když to otočíte? Já nevím, jestli, jestli mám mandát to říkat, ale já osobně si myslím, že to bude eh, formát do druhého prime time. Nemyslím si, že v dnešní eh, době je to formát na eh, do hlavního vysílacího času. Ten Big Brother, nebo Big to se připravujete? Bi <laughs> <laughs> Big Brother. <laughs> <laughs> Big brother. A myslím si, že teklad. pro televizi. Naší televizi, pro televizi Prima je to v tuhle chvíli příliš drahá sranda na, na ten druhý uh, slot, a, a jako ne, nejsme připravení na to teď naskočit, a i kdybychom se rozhodli, že tomu chceme konkurovat tak no prostě jako není to na stole. A navíc, ta, pardon, uh, si myslím, že už ta prima vlastně nemá takovou pozici toho outsidera, takže jako to ty, tak. n, ty média by vás úplně jako s tou soucitou jako nemilovaly, nebo <laughs> je to a teď tak. si to berte vlastně spíš pozitivně, ne, že ale jako slunečná to tak. Slunečná a, teda, takže je to tak. On... a ještě si k tomu můžu, um, myslíte si, že pro vás uh, Takhle, určitě souhlasím s tím, že to je, že to je vlastně do toho druhého slotu v tom prime timeu. Vis uh, Survivor, který Love už... Love Island. Love Island, že jo, přesně, uh, což je na Nově přesně vlastně ta věc na tu půl desátou, někde ani ne, možná na hlavním kanálu, že jo, spíš na tom druhém. A zároveň vlastně v kombinaci i s, už s Vojem, to znamená s videoplatformou, kde, to, kde to tam jako konzumujeme my. A taky my, ještě uh, máme pravidelně bez jiný cílovky jo, drob, drobně eh, podotýkám, že, že oni jsou, eh, se zaměřují přece jenom o facku eh, jako na mladší, ne, na mladší ano. a vlastně jim netolik vadí, že ten Trosečník nebo ten Love Island v té obecné cílovce hraje prd, jo, ale ta afinita je, je vlastně hmm. pro ně důležitější než než, než absolutní čísla. A tam teda my pořád ještě dost hrajeme na, na tu sledovanost a na ty absolutní čísla. A... a pardon, teda poslední věc ještě k tomu, myslíte si, že uh, tohle už teda není formát nějaká, řekněme, obecně kontejnerová reality uh -huh. show. Uh, kam spadají i ty vyvolení i Big uh -huh. Brother, uh, že to není formát ani do dalších let pro Primu? Nebo, uh, vůbec, že, to, vůbec to nevylučuju. V, vůbec. Nebo že třeba se to vrátí. Takže už si říkal, že se to vždycky vrací po nějakých jo, těch pouze, tak. takže ale že i prima se nějak vyvinula, což jste jo, jako my jo. poslali oba jako, to, jako několikrát jsme to měli na stole, několikrát jsme to zvažovali, kontejnerovou show, buď o, originální Big Brother, nebo máme, e, tam ve, ve vývoji jsme tam měli takovou jako velmi speciální e, kontejnerovku a e, hodně vlastně speciální a, a já to asi dát nic a, jo, asi to naznačím, byla to cesta na Mars, jako jo? že to byla kontejnerovka, která m, vlastně byla o, ozvláštněná. Hodně asi nákladná no právě, no právě. Ale <laughs> zase je, si myslím, teda, jako když to ten Big Brother tý nově zafunguje, tak určitě to vaše přemýšlení o tomhle formátu zase intenzivní, že jo? logicky. Tak. Je to tak. No a měli jste Lighthouse, Vlastně, takže pro, pro mladý jste, ale ano. to vyloženě byla Nikovka, jako byla to, to byla přesně, pro náctiletí. Jako. Přesně Nikovka, A vlastně to, že se to, já nevím, jestli v nějakém v nepodstatném čase se to odehrávalo i jako na, hlav, na hlavním kanálu, ale spíš to bylo pro ty sekundární kanály, jako je e, Show a, a Cool a, a, a nejvíc asi Show, myslím. Že to bylo tam primárně určený na live Show a možná Cool, ale to se nejsem jistá. že to bylo pro tady ty... A web a sociální sítě. Mm -hmm, ano, přesně tak. Je že že jsem chtěl říct něco jiného, ale Říkají jako, no, nechci ti brát to Posuňme se dál, jenom pojďme... To jsem se právě chtěl pojď, <laughs> uh, Pojďme možná jenom ještě chronologicky doťuknout, než jste začala kout uh, tu, tu geniální, uh, tak nebudem říkat pomstu, ale tu elegantní, jako by to vítězství pomstu? slunečnou uh, jo, uh, nad, nad ordinací, že uh, tak jste ordinací, svůj jo. Tak se právě to ordinovala. Ano, přesně no, tak. Tak tam na to emoce, kde no, nejsou. To je to, jako emoce byly v, v mém odchodu znovu, protože to bylo Jasně. dlouhý a bolestivý proces, ale jak už jsem tady jako jednou nakousla, hmm. přišel prostě německý manažer, s kterým jsme si jako úplně na, na první nesedli. dobrou nesedli. A já, jsem, Manuš, ano, a já jsem do té doby měla ředitele, který jako byli specifický, to je jedno, jakým způsobem, ať už to byl železný, ať už to byl uh, Petr Dvořák, nebo potom <laughs> ten bláznivý Sarbu, ale jako uměla jsem s nima komunikovat, uměla jsem s nima ze všema najít společnou řeč a tady s tím a přitom nebo... ten Majin už je vlastně tak jako z kreativní branže, on byl původně herec, že jo, jako hrál to v nějakých seriálech. <laughs> a to je oblíbená Moje věc. oblíbená ano. foto, když jsem si samozřejmě vytáhl z internetu. Jak jako to vy nevíte, jak to kolovalo, tady ta fotka z toho místa Činu. No, no něco. Jo, něco je, nebo kobra, to, ne, nebyla to kobra? Šimanský nebo Místočino. Ne, Šimanský taky, to nebyl. Ne, já něco, abych řekl, že Místočino. Já bych, místo... řek, řek, místočino. Já bych to tady na to kyslá, jo. ale je to dávno. To byly golova... krásný. Já jsem měl dvě takové. <laughs> někde on tam natáčí pivo nebo něco a někde tam <laughs> no? na někoho míří piš, jo, jo, pištolko, jo, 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 ale... A v Česku to dotáhl na ředitele televize. To bylo krásný. Já jsem to tam vždycky dával k tomu článku. Ale ještě pořád jako ve velmi vysokých strukturách Oh. Uh, toho sjemí. Sjemíš, jo, tam mm. máme něco. A co tam dál? Já si myslím, že teď je. To mě teď hlupu, je v Čekuape, jako na webu, ne? Nebo, nebo, Já žijde. si myslím, že teď kon vlastně říká. Je koupili... nebo je to pro RT... zimní. RTL. Já, já si myslím, že v Chorvatsku je nějaký. No něco tam v těch, v těch strukturách, když odcházel vlastně z tohohle ředitelství. Ale v lokálu, ne? Asi jako by v týmatce, moce. A, a asi myslím, že i má nějakou třeba poradenskou, konzultackou. Jako není úplně uh, po něm. Něco mu dali, aby jako nebyl zahořklý. Ne? A, a on neměl emoce, nebo v čem byl ten problém? Jako ředitel. Nebo proč jste si Nevím, nevím. Do mě začal, živel, český živel, začal do mě ale... píchat prstem prostě. byl. A, a, no, a říkal, to jste vy, ta nebezpečná žena. Já jsem říkal, v čem jsem nebezpečná. Vy jako schraňujete ve svých rukách příliš mnoho moci a to musíme rozmělnit. Takže politika. No, jako, Klasická já, firmní tak, politika. Já to říkal ano. německy s takovou nějakou dikcí. An, jako... Anglicky, no. <laughs> <Jo>. <laughs> říkal, ale německy by to znělo docela anglicky, dobře. Die anglicky Macht. s německou dikcí. <laughs> já, já, ho, já ho vlastně teď zpětně trochu chápu, ale já jsem měla v té době obsazený, jako svojí činností, jsem měla obsazený, myslím, že čtyři prime timey v uh, z toho týdne, jo, těma dlouhoběžkama, který jsem dělala, protože jsem nedělala jenom ordinaci. Dělala jsem gimpl s ručením omezení, dělala jsem doktory z počátku prostě a vlastně minimálně čtyři ty, ty prime timey, závisely jako na, na mě, jo, na, na, na mých schopnostech a jemu to přišlo nebezpečné, připadalo nebezpečné. A... a v jakém smyslu, jako to nechápu, no, jakože když selžete, tak jo. se složí televize. Ano, když selžu, tak čtyři... Z... No dobře, ale to jest, není tu spíš pak věc, tam mít teda někoho další tým, nebo někoho B, což, nebo, ale ne váš, nebo... Což začal přesně dělat. Jo. Takže, takže vlastně on začal dosazovat ke všem těm pozicím takový jakoby stínový, to se říká, uh, že tam byli stínoví němečtí jo. manažery? manažeři. Ne, němečtí, bulharští, izraelští, uh, chorvačtí. A váš stín z, byl z, z, z Mám pocit, že... Z Bulharska. Z Bulharska? Už jako nevím. A, bulharský bylo to nebylo... stín, Ondřej, chtěl bys mít bulharský stín? Nedokážu si to ani ale představit, to... ještě navíc s německým šéfem. Bylo, bylo, to, jako i to, nebylo to jenom tím, co dělal, ale bylo ty... to i tou atmosféru. Já jsem z něho měla pocit, že nás prostě nás nemá rád, jako Čechy, on to tak i někde jako trousil, že Jsi jsme žili že jsme prostě... Pro českou televizi. No a já jsem ho měla prostě plný zuby. A najednou jsem se tam ne, ne, přestala cítit komfortně, protože mě spoustu cizinců začalo říkat, jak mám dělat svoji práci. A začali mě jako učit, jak jíst příborem a jak loupat banány. A mě to začalo strašně jako vytáčet. A začala jsem se cítit ne úplně komfortně. A takže když se zase ozvali z Primy, jako jednou za čas, a já jsem jim vždycky řekla, nemáte mi v tuhle chvíli co nabídnout, protože já se tam mám báječně a, a prostě ani mě nezaplatíte a já z. Takže do téhle atmosféry... <laughs> jsem moc atmosf... drahá na vás, ale No, ale, a, a, ale jako hmm? v tu dobu to tak bylo. A takže když mě zavolali jako zrovna do téhle atmosféry, kde jsem už říkal, jako, Tak se trefili přesně do toho hmm. okamžiku. E, a já se zeptám, ten časný. váš přechod, já takhle vím, že vy jste Nevím, jestli to bylo úplně paralelní, nebo tam bylo nějaký spoždění. Přecházela i kolegyně Kršáková. Jo. To by byla no, dvojka. Jo. A já vím, že tený přechod znovy byl poměrně drsný. Byl jsem na několika soudních stáních, takže to probíhalo no, i u vás. No jasně. No, Ale no, jenom Já to jenom doplňuji technicky, uh, protože ty uh, řekneš půlku vždycky a já to musím doplnit technicky. Protože nás lidi poslouchá neví, kdo je kolegyně Kršáková, tak já jenom Lucia. Říkám ano. správně? Kršáková ano. dnešní vlastně ředitelka e, výroby. výroby televize Prima, která e, zhruba před rokem vlastně na Primu e, přešla z před vámi. Rok předtím ano. Rok předtím. My jsme už předtím e, hodně spolu jako pracovali. my jsme byli, Toto je tak ten ten buddy systém, ne? Vždycky potřebujete mít někoho k sobě, ke kterému nebo s kým jste absolutně loajální, na koho se můžete absolutně jako spolehnout. A já jsem ta kreativa, Lucie ta peněženka, ta, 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 ta vlastně jakoby výroba, jo. A takhle jsme fungovali už jako na všech těch show, které jsme dělali e, pro tu novu a vyhovovalo nám ta spolupráce. A takže když jako jsem dostala tuhle nabídku z té premiéry, jak jsem říkala, OK, ale já to nejdřív musím skonzultovat ze svojí uh, nejkou. <laughs> a zeptala jsem se Lucie, jestli taky cítí, že už je čas jít se posunout někam. Ona říkala, že ano a já jsem říkala, tak jo, tak jsem se domluvila a mám teda ale tady tu podmínku. Půjdeme obě a budeme dělat teda na těchto těch pozicích jako spolu, protože já to bez ní neumím, ale ne, nebo neumím, To podmínka pro primu vaše. Ano, ja. ano, no? ano. No, akorát s tím, ještě že... Ještě než teda odešla tam ta Lucia, jo? No, to, tohle, jo. Jsme, tohle jsme se takhle domluvili, domluvili mm -hmm. jsme se s Lucí, domluvili jsme se s Primou. já jsem bohužel měla ještě jako kontrakt nevypo... ne, nevypověditelný a e, ro, rok a Prima řekla, já, jako my si teda počkáme a Lucie, která tenhle kontrakt neměla, tak mohla vlastně jenom podat výpověď, což udělala a začalo peklo, peklo prostě, protože tohle se znovu se tenkrát, když tam byl ten blázen německý, tak to se jako neodpouští odejít znovu. Halo. Takže jí obvinili z... Že vynesla nějaký jako... Hospodářský nějaký ta, ne, tajemství. Ne, no, ne, na, na, na USBčku nějaký budoucí vývoj ulice a ale kdybyste, ordinace or, Ale kdybyste znal v právě, kdybyste znal Luci, ona je, o, ona je přesně, o, zaprvé je trapoctivá. A za druhý, na rozdíl ode mě, já jsem takový střelec, ona umí přesně tady v těch jako věcech hrozně chodit, jako ona předjímá ty kroky, co by kdyby. Takže ona zamkla e, notebook, odnesla ho na HR, jako vlastně jako z mýho pohledu, ještě jsem si říkal, co blbne. A jsi trošku paranoický, jako tahy, že? A Ano. A jako kdyby to věděla, a stejně to jí jako vlastně udolali, jako já jsem říkala, ale moc je nemáš, jako nemáš jako šanci, jako i kdyby tě v tuhle chvíli obvinili, že jsi ukradla toaletní papír, tak tě stejně jako na to jako dostanou a, a bylo to strašně nepříjemné. ona byla jako f -f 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 fakt jako bračela, protože to bylo tak strašně jako hnusný a, a, a ničím si to, jako vysloužila si to jenom tím, že odešla. Jakože dala výpověď a že odnesla prostě výpověď na podatelnu A to bylo celý, co provedla. A pak si prožívala, jako tady to peklo. A já jsem jí furt říkala, nevzdávej to, nevzdávej to, nenechím to prostě. Vyhraješ to, i když tě to stojí peníze, i když oni vlastně jako princip byl v tom, že jí zadrželi odměny a nějaký plat. Ale jako šlo v o velkou no a byly částku. Soudní, soudní řízení, já jsem tam byl, no, jako a jak to no. dopadlo. No, to Do, dopadlo to myslím, tak, že to vzdala. Jo, no. ona to vzdala a šla na dohodu. Hmm. Já proti Dohledem. mé vůli, já bych s, <laughs> Já <bych> jenom <laughs> trošku jako doplnil, já vás mm -hmm. jak samozřejmě nechci si hrát chytřejší, ale vy říkáte, že jako jenom udělala, že odešla, já si myslím, že tam byl horší teda v úvozovkách zloučen, že přišla ke konkurenci. Jo, ano. Kdyby jenom jako dala výpověď a nevím, odjela někam na Kanáry, tak se no, podle no mě jasně. neděje nic, no, jasně. A co konkurenční doložka ještě? Ale jako tam... kon jaká konkurenční doložka? No ne, jestli jste měli nebo neměli, jo? to jako se ptám. Ne, ne? Protože mm. nemáme konkurenční doložku, protože konkurenční doložka to by vás museli ale sakra zaplatit a to se mm. žádný televizi nechce. Takže oni to potom jako vlastně dělají, tak já jsem měla místo konkurenční doložky, jsem měla ten tříletý nevypověditelný kontrakt. Jo? Musela jste být ve funkci tři roky, ale pak, jo. když se skončila, tak v druhý den jste mohla ano. nastoupit hlavně uh, hlavní manévře, máké konkurence. konkurenci. Přesně tak to je. Protože ano, když někdo po vás tohle to chce, tak ale vám za to taky musí říct no. B. Jasně, jasně. <laughs> to je asi fér. No. no a tak jste teda po tom konci toho nevypověditelného kontraktu uh, nastoupila k té konkurenci. Ano, přesně tak rok jsem byla jakože doma. Mm. No. Nepustili mě, i když jsem říkala, protože oni mohli vypovědět mě, já, já jim ne. A já jsem říkala, k čemu se, vám jsem? Já jsem prostě doma už pro vás nepracuju, ale vy mi platíte brutální prostě peníze. Vás vyblokovat ano, a bylo to bylo to bylo to a bylo to. Na myslím, že ta atmosféra už tam není tak jako Jasně. příšerná. to bylo, já si myslím, že to opravdu tady tu atmosféru z velké části vyvolával ten člověk, německý. Ale dobře, není, není tady, pojďme dál. E, televize Prima, e, jste tam vlastně, teď už, dejme tomu, jsme v čase roku 2016, e, jste tam vlastně se svojí kolegyní v tom tandemu, šéfka obsahu, šéfka výroby. A teď e, bylo tam na začátku něco, co jste si řekli, tak v té další pěti letce, toto je náš cíl, e, chceme vlastně asi Dost, logicky dostat, novu, ne? Př, dostat novu. No to znamená být ve sledovanosti To jste si řekli, nebo jednička. to bylo zadání asi, ne? Od kolegy Singra. Já si myslím, že ani ne. Já si myslím, že být dvojkou komerční na trhu není velká prohra. My, my, dokonce si myslím, že v mnoha ohledech je to pohodlnější. Takže ani si jako nemyslím, že to bylo zadání. Jako určitě hmm. ne. Uh, otázka je, že budu mluvit za sebe, Ona, já vím, že to má tak jakoby Lucie, ale my jsme fakt takový jakoby závodní kobily my, když jdeme do nějakého nového projektu, tak si nikdy ne, neřekneme, že chceme být druzí, jo? nebo třetí. Hmm. Jako do, do každého nového projektu jdeme s tím, chceme zvítězit, jo? jsme na tom startu, takhle máme ty klapky a, a jedeme jako na ten výkon a, a udělat to, co nejlíp a, a, a samozřejmě pobít konkurenci, to to, to je v našich povahách a, a do, dokonce teda myslím, že to koresponduje teda s našima funkcemi, ale tak to je. A, a ta, jako nebylo to takhle, jako zkusili jsme tohle, nevyšlo to, zkusili jsme tohle, nevyšlo to, na třetí pokus to vyšlo. V jakém stavu jste to, tu tvorbu té primy, vlastně ty televize, v, v polovině té minulé dekády plus minus našla, nebo do jaký situace vlastně se tam přicházela ještě? No, to nebylo nějak dramatický, oni už měli jako poměrně za sebou dost úspěšných formátů. Třeba porazili na celý čáře novu už s formátem tenkrát jako velmi křehké vztahy, jako vlastně prima nastavila ten formát jako dlouhoběžných seriálů. Jo, oni, byli, oni byli první, o, oni to prorazili a oni s tím zbourali tenkrát jako trh. A a Rodinná pouta a pak e, velmi, velmi křehé vztahy. Ano, ano. RPčka, VKVčka. No život, ano, ano, A pak já jsem nastoupila vlastně, <laughs> pardon, situaci, kdy se, kdy se odvysílali vinaři, který zase bourali jako trh a byli, ne, měli asi dvou milionovou sledovanost, takže už to nebylo tak, že, že ta prima byla vyloženě jenom jako ten outsider a že už dokázala jako vystrčit růžky a dokázala v některých případech i jako převálcovat e, tu, tu, tu novu, jo. E, tam, tam bylo prostě, ta, ta, ta nova byla neporazitelná v úterky a čtvrtky, protože prostě tam běžela těch... Ordinace. 15 let ta ordinace a to jako proti ní se už nic nasazovalo Ani Česká, ani Prima vlastně už proti té ordinaci jako nic nenasazovali, protože to bylo předem prohraný boj. Než přišel COVID a slunečná. No, to my jsme muselo. si to, jako ano, slunečná byla už jako by to, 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 to byla totál prostě totál vítězství, ale my jsme jako nasadili tenkrát ne proti ordinaci Ohnivý kuře, který jako začalo vítězit, bylo to strašně jako úspěšný ten seriál a my jsme, když ten seriál začal už jakoby zmírat nebo už to bylo ke konci, tak jsme ho zkusili nasadit proti ordinaci a ukázalo se, že to není tak velký problém, že to není tak velký průšvih. Pak jsme proti ordinaci myslím nasadili ještě něco asi Krejzově, nevím, Taky, taky jsme to jako nedali, ale vlastně už se ukazovalo, že to nebyl úplný malér, jo. No, a zase a... někde jsem četl, že jste řekla, že jste čekali trošku víc ty krejzové. No to, jo, mohla... to, je, jako to je moje srdcovka, já jsem je měla tak ráda. <laughs> a... Ale taky běželi víc sezon, dvě, tři. Jo, ne, ne, to to dílů, kolik ono může. se nakonec natočilo spoustu dílů, jako určitě přestovku, jo. Ale já jsem čekala daleko větší úspěch, mm. protože jsem si říkala, co je na tom blbě. Mimochodem teďkon vlastně jedna rodina na nově jsou krejzovi, nechci říct 2 protože to nejsou krejzovi 2 ale, ale, hrajou vlastně to samé, co krejzovi. Jo, možná o facku míň, ale prostě, ale uvažovali přesně jako správně, co je špatně na formátu, kde to je vo jedné rodině, kde se mají vlastně rádi a je tam jako trochu srandy. Taková normální rodinka. Taková normální rodinka, přesně. A ne, neudělalo to to vlastně jako by ten výkon, který já jsem očekávala, který jsem chtěla. Nicméně pořád to bylo úspěšný, protože kdyby nebylo, jak se nenatočí 120 dílů, pořád se to té televizi uh, uh, vyplatilo, ale, ale nebylo to tak jako dramaticky, ale ta, uh, ta slunečná, tam se potkalo prostě víc věcí. Ještě jenom trošku k tomu vašemu přechodu. Vy jste tam přetáhla na tu primu třeba nějaký autory. Určitě. Nebo jste nasměrovala na nějaký jako přetáhla segment, jakoby, a který byste vyzdvihla. No, pojďme si jako <laughs> říct, jak no, to je. Si to říct. Protože moje, uh, moje síla, uh, ne, já nejsem samozpásná, moje síla je v tom, že se dokážu obklopit uh, hmm. kvalitníma uh, lidma navíc jak spolupracujeme už jako opravdu dlouho, to už je třeba 15 let, tak na sebe hrozně slyšíme, jako ještě než někdo něco řekne, tak už jako všichni ostatní vědí, co řekne. Hmm. A scházíme si dvakrát týdně na, na ty kreativní, jako na ty brainstormingy, na ty kreativní jako porady. A, a jsou to, jak jsem říkala, že vás když tak budu mediovat, to jsou samozřejmě jako výrazný individuality, taky musím říct, že už to jsou jenom muži, protože slabé ženy odpadly, už jsem tam jediná a, a tak ano, tak budu jmenovat, je to René de Castello, je to David Litvák, je to David Holí, je to Jarda uh, Sauer a nevím, pár dalších. Použák můj. Hmm. No a tyhle ty lidi, nebo to, že jste si vlastně, jak říká Aleš, přetáhla řadu těch tvůrců za sebou nebo šli za vámi, mm -hmm. když jste byla na prvně. A nejenom jakoby eh, tvůrců jako auto, autorů, Jasně. ale myslím, jakoby do týmu eh, producenty, eh, výkonný Ana. producenty, pš, některý jako režiséry, některý jako vý, výrazný osobnosti vlastně i z toho, i z těch týmů. Tak tahle vaše armáda jako zajistila, že nakonec se podařila, slunečná nakonec se podařilo zo, nakonec se podařila vlastně ta porážka toho hlavního mm -hmm. soupeře. Mm -hmm. uh, myslím, že jo. Myslím, vy Myslím, že jo. Myslím, že jo. No. A vy jste řekla víc věcí, že tam zahrálo? Uh, můžeme si jenom telegraficky víc, víc se toho... už o tom mluvila, ale Ano, kromě toho, že jsme dobře, Tak jako uh, myslím, že nejposatnější je, že my jsme to tentokrát udělali všechno správně, všechno dobře. Ono to někdy prostě ta chemie je strašně důležitá a vy si tisíckrát můžete myslet, že jste všechno udělal správně. Vy z Crazovi A něco tam prostě není úplně ideální. Úplně ideální cast, úplně ideální grading, úplně ideální hudba, prostě nezapadne to. V té slunečný to zapadlo úplně všechno krásně, to je jedna věc. E, a druhá věc, že Nova udělala chybu. Chyby dvě. Udělala dvě chyby. A, a proto se to stalo prostě. A to? Ty dvě chyby? Ty dvě chyby byly. Za prvé, že podcenila slunečnou, protože obvykle to tak je, že když něco jako lončujete, když něco zavádíte, tak ta konkurence se pro, proti tomu snaží programovat tak, aby vás uh, hmm. oslabila. Takže se tam obvykle proti tomu, vy, vy, vy zavádíte nějaký novej seroš nebo prostě to, tak tam dá nevím, Matku všech bomb, nějaký třeba film k, k, k premiéře nebo prostě, nevím, něco proti tomu nasadí, hmm. jo? Sebu se... mě baví svět, nebo co je Matka všech bomb na Že to třeba jako byly, nebo hmm. prostě tak, jo? Matka všech A... bomb, to je hezké. A e, e, to se tentokrát nestalo. Jako oni to opravdu podcenili. Hmm. Jako, nemyslá... že matka všech bomb nebyla. Nenastala. Na, hmm. na, na, nasadili proti tomu nějakou blbost úplnou. Fakt, jako kdybych řekla hmm. nějaký americký akčňák nebo něco. E, já, já jsem byla překvapená. Jo? A takhle ještě jen tím protiprogramem, kde fakt jde jakoby tu konkurenční věc zadupat, jakože to, já nevím, do kolika dílů se to rozhoduje, takže no, musíte tak to je už tu ta... matku všech bomb nasadit to... kolikrát, čtyřikrát, pětkrát. To bylo, ano, no. jako čekalo do třetího až třeba pátého no. dílu, tak já vám říkám, že ta doba se tak dramaticky brutálně zrychlila, že oni se podívají na druhé, na první díl, většinou přijdou, když máte Zde dobrou kampaň. Ano. Ja. oni. Diváci obvykle, když máte dobrou kampaň, taky se ne vždycky povede. Hmm. Třeba máte blbou tu message, jo, že nedokážete hmm. sdělit, co, co nabízíte. I to se může stát. Ale když máte dobrou kampaň, prostě tak přijdou obvykle, jsou zvědaví. Teď sledujete tu křivku. Uh, jestli v průběhu toho prvního dílu Spaduvanou, už jako odcházejí, hmm. že to je, tak to už je první blbě, to už víte, že to hm, špatný. A druhý díl je potvrzení. Hmm. Takže dvě matky bomb potřebuje jo, ta jo, konkurence. Jo, hmm. jo. A, a, to... a když vás takhle zamázne, už jako je konec. Hmm. Dřív to bylo, tak pojďme to ještě zvednout. Pojďme se pokusit ještě prostě to tře s tím něco udělat. Ale já už teď nevím, že když ty diváky jako neurvete na prvních dvou dílech, tak... Tu, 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 dum, prostě. A pak když uh, i to, co jste dělali třeba i u toho Big Brother, i co se dělalo třeba s některými dalšími novinkami dalších sezon, to znamená nějaký přesouvání a tohle to už je jako ten divák vidí jako fakt zoufalý krok jako něco s tím udělat. To už je závěrečná fáze. A jo, je to vlastně ne? potvrzení té uh, uznání hmm. kapitulace vlastně. Jo, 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 je to tak. Jo. A ještě teda. Jako a ta druhá teda, chyba. A ta... Ha, ha, jako podivu <laughs> držíte. <Nezapomnějte>, ne? <laughs> držíte jo, ne? Druhá chyba byla, v tom, že, že chtěli právě upgradovat ordinaci, jo? Protože, ale i ne kvůli tomu, že by očekávali nějaký velký ohrožení. Víte, obsahově nebo v jakém smyslu? Obsahově a pozor. Způsobem natáčení. Způsobem snímání, způsobem gradingu. Opravdu měli na to experty zase ze zahraničí a dokonce si myslím, že z, z Německa. Německa. <laughs> A to Tohle je Německou oblíbený. No <laughs> a já nemám no, vůbec nic Německo proti Německu. Německo nám teďka zatápí docela hodně všem, že jo, no, no, televizi. Ne, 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 ne. Bude horké léto, cítím to. Nemám proti no, vůbec potom nic, ale... potom to vůbec nic, ale po tomto dílu. <laughs> ale stalo se to, že oni nakoupili novou technologii, Uh, myslím, jako by kamerový systémy začaly to jinak snímat, ne na ten tříkamerák, ale já myslím, že na dvě kamery s tím převostřováním uh, začaly, mm. uh, přestavili drobně, jako vlastně ten set uh, oblíkli nově uh, myslím, že to bylo i v ději dějově, že jim našli nový ty uniformy a pak to jako tak jako celý umělecky obarvili, zgradovali a najednou to bylo takový šedo smutný Jo. A, a proti tomu věla ta oranžovo-žlutá slunečná. Jo? A teď, když si ty lidi přeš, jakoby... Německo versus Jamajka. Jo. Taková trošku. No a to si myslím, že taky jako hodně zahrálo roli. Oni to chtěli mít víc jako najednou, jako současný. Měli pocit, že se musí přizpůsobit vlastně, že to už nemůže být ten oranžovo žlutý papundekl, že to musí mít už nějakou jakoby hloubku a, a ve třetím plánu tam budou chodit prostě ti lidé, ale, ale trochu zapomněli na přesně na tu atmosféru a na ten feeling, na, na tohleto, že to je pro ty diváky, že to je pro tu paní v tom slaným důležitější ta pohoda a to ten, ten věm nějaký ty milosti a, a, a něčeho hezkýho proti tý smutný, ž, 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 jako šedo, zeleno, modrý nějaký jako atmosféře. A na tyhle věci je teda český divák citlivý? No jakoby tak obrovsky, obrovsky, jo, je, právě, je. Hmm. Já jako vždycky, když přijde nějaký jakoby nový režisér a chce, <laughs> chce dělat UMO. umo, umo pře Přeložte nám to, UMO no, je co, umění? umění nebo, ano, UMO neboli UMČO, takzvaný. Um, <laughs> jsem nepoučen, prostě překládejte ty, jako ty zkratky televizorský. <laughs> <zkratky. laughs> já, já, já jak slyším vždycky kamera z ruky, tak já už, se začínám routit, protože hmm, nevím kamera myslím, z ruky, to je to, že, že paní sedí jo, u té televize jasně, a takhle jí a, to... A myslíš, že si klepe Suka. televize, ne? Jako to ne? je jedna věc, po, kterou... Pošle kterou... starýho nahoru na, na anténu. No, srovnej ano. mi to, Pepo, nějako no, se mě klepe obrát. Ale to je jako hrozně častý, hmm. jako s čím ty režiséři přicházejí, že to bude že to bude jako tím nový, inovativní, že se to bude prostě, že to bude to, to, ten vhled, ta autentičnost a já říkám, ta paní z toho dostane psotník prostě, jo? Hmm. To, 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 se stane. A ne, že, jako, že to bude, že bude vtažená víc do děje. A nebo pojďme to, pojďme to tak nějak třeba noárově zabarvit. Ne. Ne. <laughs> nohárové zabarvení to taky To jako tu ordinaci nohárové zabarvy, to bych se bál teda. Těm startům sezon, že my máme před sebou samozřejmě zase to naše nejoblíbenější období, to znamená letní uh, tiskovky uh, velkých, <laughs> televiz kvěstev, zakruť, velkých televizí uh, k pozimním uh, sezonám, že jo, nejdůležitějším. Eh, tak nemám ráda ty tiskovky. Uh, je to náročné. vždycky o tom proč, napíšete z, vy dva? A zrovna Private <laughs> o tom podává to, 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 to do krásný áno, jako scenérie. A počkejte, jak, až uvidíte scénáře letošního vzadněte, srpna. Kde to je? bude to, teď je, nevím, jestli 3. 4. srpna udělejte si puntík. Ano. No, my jsme Ale myslím, že třetího dokonce fakt, myslím, je že jo. to je to, to, no je to Začátkem za srpna a jenom Já, týden, já, já je, chci říct, skutečně. že na, naštěstí to není už v ten samý den a v ten samý čas, protože my jsme s Alešem zažili i to, že a Prima. Že, že měli, měli, téměř souběžně a dokonce nás převáželi, dokonce jedna z televizí přistavovala autobus, aby s tiskovky, myslím, primy nás převezla na tiskovku nový opravdu ten, ten souboj byl v minulosti uh, hodně no. vyhrocený. Já se chci zeptat na ten start sezony. Mm -hmm. Minulý rok, myslím, startovala Pálava. Mm -hmm. a, a Hořký svět? Ne, mm -hmm. hoř, Pálava. Hoř, Hořký svět byl někdy později. Pálava. Ale, ale Pálava byl ten, nebyl ten, nebyl ten podzitě, obrovský ja. hit, který měl vlastně zafungovat. Jako uh, vinaři. Jako, hmm. jako vinaři a myslím, že se to nepovedlo. Já se chci zeptat, můj pocit byl, ta kampaň byla teda bombastická, uh, strašně se to promovalo. taky dobrý. Kás, taky dobrý. Uh, otázka je, jak, jak to potom bylo zábavný, za mě uh, jako moc ne, mě to nechytlo, ale říkal jsem si, jestli tu kampaň vlastně, uh, vy jste říkal taky, že jde o pocity, že, nebo o to, jak to ty diváci vezmou, necítila jste, že jako celá ta kampaň nebo celý to úsilí, uh, tý, uh, jako uvedení té novinky, bylo zneutralizovaný vlastně tenkrát tou souběžnou aférou uh, hmm, toho nesvačilová kolečka? kolečka? Nesvačilová, kolečka nesvačilová ne. Kolečko? Já si myslím, že ne, že tohle tam nezahrálo roli. Já, já se nechci úplně jako střílet do, do nohy, jo, protože ten podzim byl nejdřív problém Pálava a pak, když skončila Pálava, tak dobré zprávy. A, a u jednoho, u jednoho se prostě, eh, mm, tak já se střelím do nohy, neúplně povedl obsah. Mm. A u toho druhého se neúplně eh, povedla kampaň, která byla, pro, si myslím, pro lidi zmatečná. A to je to přesně, jako někdy zase uděláte vlastně jakoby všechno spá, správně a máte už i jako relativně dobrý produkt, Ale e, za prvé jsme to blbě nazvali dobré zprávy. A za druhý jsme nedokázali e, těm divákům e, prostřednictvím billboardu a prostřednictvím kampaně sdělit, že se jedná o nový, zábavný, milý, dlouhoběžný seriál. Protože potom jako okamžitě jsme udělali nějaký výzkum, a, co se stalo, že to nefunguje. A z toho výzkumu e, e, vylezlo, e, že jenom 11 oslovených e, diváků. Po, z toho pochopilo, že se jedná o zábav, nový zábavný seriál. Drtivá většina lidí si myslela, že se jedná o nějaký nový spravodajský pořad. Buď, že to je, v té době souběžně běžela kampaň na nováckou novou víkendovou snídani a teď tam vlastně, kterou moderují ti herci, Jo, hmm. takže tam jako je tam Morávková a je tam, nevím, ten Čenský a, a je to vlastně spravodajský jako magazín a, a, do toho my jsme měli dobré zprávy a tam zase ten Vladimír Polívka, já nevím, kdo si, co si a teď si myslím, že jako jak se opravdu v poslední době na ty diváky toho valí strašně moc a ze všech stran, protože už to nejsou jenom ty televize, jsou to i ty platformy, které na těch televizích eh, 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 mají reklamy a takže jako chudáci diváci jsou fakt jako zmatený z toho všeho a tam na, a my jsme najednou měli dobré zprávy, billboardy a, a normálně mi říkal třeba, a my jsme startovali s těma dobrýma zprávami někdy, jako v polovině třeba října si myslím, a volal mi třeba Vladimír Polívka před Vánocema, že pořád mu ještě volají kamarádi, kdy bude moderovat ty zprávy. Jo? že by to pochopili. Jako jo, s... ještě, možná... tak ještě rovina, ano, že, že on ano, bude moderátor, tak je, jako Roman Čebrli, že jo, no, třeba. No, no, ano, to, ano, Teda s tím nováckým no. ránem, že mat, uh, Nova nasadila matku všech vům proti dobrým zprávám, teda. Vám, je. se, vás <laughs> to... Mimo, děk. mimo děk. Ale, ale, jako, ale myslím si, že tohle že to bylo řízení. jako, no, jo, no. No. To, to, říkám, jestli. jako to je střela, jsem se do nohy, protože prostě někdy děláme chyby, že? No. A d dobré zprávy, teda to byla jedna sezóna, tím pádem jste si řekli, tak tohle jo. jsme prokaučovali, jako by to se nepovedlo ano. Pálava. To samý ne, ale jo. to byla jednorázovka. To bylo, to bylo nějakých těch, já nevím, osm dílů. Osm klasických. Jo? Mm. Ale, ale dobrý zprávy mrzej, protože to měla být dlouhoběžka a, a jako zase jako od dlouhoběžky si slibujete, nebo je důležitý, aby se chytla, protože ty vstupní informace jsou poměrně, vstupní náklady jsou poměrně vysoký a do, do čím víc dílu je rozpustíte, tím je to pro tu televizi lepší, že samozřejmě. Takže mm. e, s, mysleli jsme si, že je rozpustíme minimálně třeba do těch jako klasických 80 dílů, navíc jsme si mysleli, že, jako, že to televizní prostředí je taky jako trefa do černého, že lidi bude strašně zajímat, jak to vlastně v tom zákulisí e, té televize chodí a když se to nepovedlo a zastavili jsme ten projekt v polovině po 40 dílech, tak samozřejmě se, už to není rentabilní moc pro tu televizi a za druhý na prostě máte dva večery, který musíte rychle něčím vlastně ten program nahradit. Nemáte těch, těch jako půl roku ten klídek a, a čas na to, dostatek času připravit jako něco dalšího a teď musíte se rychle jako zmobilizovat a vlastně je, je to nepříjemná situace, to v každém případě prostě hmm. tak. Ze všech Já je to pohledu. ještě trošku za mě, ale zase je to můj nějaký pohled, třeba mě trošku jako byla nesympatická ta hlavní ženská postava ta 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 která má být nesympatická nebo ta která je uh, ne, tak, tak, tak ta uh, milá. která tam byla hlavní to je co přišla s, no jo. myslím že no ano říkám někdy ne ale úplně je to ten kást jakoby hmm. zaklapne a pak jako uh, se ukázalo vlastně jsem měla být poučená jo, ale ukázalo se že tenhle ten já nevím jak bych to řekla poš trošku, nebo fancy svět pro našeho našeho jako diváka, diváka Primy, ne, není nic, čím by se uměl stotožnit. A vlastně ani s Primy já si pamatuju, že já jsem úplně zbožňovala seriál na nově. Dokonalý svět. Ano. Já ho milovala, miluju do dneška prostě. <laughs> o, to je tak strašně vtipný, to je tak strašně jako zábavný seriál a jako propadl. O, o, neměli ho rádi jako diváci, protože co to je, jako co, Gucci, Puči, kabelky, módní svět, módní... No to bylo z, jako, jako, jako vydavatel CL, že jo, ano, nebo tenkrát ano, e, Mirka Voupavová, že jo, ano, vlastně zatím ano, stála, jo, takže... Nyní Zlatníková. E, nyní Zlatníková, <laughs> ano, přesně tak. Moje nejoblíbenější autorka. E, skvělá tvůrkyně <laughs> samozřejmě, e, Marie Terezie, že jo, ano. s e, potěmi propsaná a tak dále a tak Mimochodem dále. nám pomáhala třeba ze Slunečnou nastavovat, nám pomáhala Mirka a Radek Bajgar protože, byl, já, když, jenom abyste jako věděli, že když já nastavuju, mám ten tým, který, o kterém jsme studiu řekli, ale když jakoby nastavujeme, set, takzvaně tapujeme nový seriál, tak protože už jsme ta jedna rodina moc se známe. Takže já vždycky jako na ten setup, který obvykle udělám někde v nějaký pěkný restauraci a s dobrým mílem, tak pozvu i jako uh, lidi, uh, kteří s náma... advokáty, ne? Se který na, s náma ne úplně stále spolupracují, což je třeba mm. Mirka, což je třeba Radek Bajgar, což je... Jako posuzovatel toho tak. Přesně tak. Toho, přesně o, tak. Se a oni jako... A, a, a oni taky kreují, oni mm. taky jako mm. há, hážou ty nápady, mm. ale, ale malinko vodínut než my, jak jsme hmm. furt, takhle jako. Mají spout. odstup, což může Dala, být uh, cený. Obecně ještě, uh, když se bavíme o seriálech. Jak to vidíte v Česku? Celé rozhovory najdete exkluzivně na herohero.co lomeno Aust, či jednoduše na www.aust.cz. Pro předplatitele přednostně každou středu.